Nazdar lidi, čau. Vítáme vás znovu u série Honza versus Tom. Mám v plánu dneska Honzu rozsekat v Buláncích. Ne, dneska se cítím já na vítězství. Ale prd, jakou chceš Zase. barvu? Budeš růžovej. Zelenou, zkus Nebo zelenou. fialovou. Ne, zkus zelenou. Jo, zelenej budu. Ne, budeš Ne, dej mi zelenou. A ježíš, tak... Ty si dej třeba růžovou, když se ti tak líbí. No, taky zelený ho musím maskovat do tebe. Ne. Já si nechám červenýho, to je jaký dobře kontrastní. Jo. Jaký dáme typ hry? Asi bych... Dáme na zásahy a... Tak na životy spíš, ne? Že co zásah, to smrt. Tak nevím, jaký je v tom rozdíl potom. To je fakt, no. Já bych dal na No, životy. Protože zásahy je, kolikrát tě musím trefit, abych vyhrál. A na životy je... Kolikrát musíš umřít. Abys prohrál. Abys prohrál. Tak dej na životy taky motivační. Jo. A dej tak 10, asi. Bych dal. Je fakt, že tam neběháme moc dlouho. Budeme to hrát na 3x, takže těch 30 to bude. Jo, tak. Jo, bude 10x zabít, skončil. A tady je to napsané. A kdybych dal na zásahy, tak kdo 30x zasáhne soupeře, vyhrál. Jo. 10? Dej. Na životy, jo, na životy 10. OK, jdem hrát. Ať tě budu rozdrtit. Ale prd. Takže já jsem zelený. Já nevím, jaký jsi. Jo, já jsem zelený. Já tady jsem. Jo, to je tady ta hustá mapa. Tak jdem na to. No běž si pro ně, běž. Já... Počkám, si vůbec zkusit, čím střílím. Jo, vidím. Hej! Víš, já jsem střílel? Ale kulový. To není fér. Nejde. Hej, mě zabila ta veverka. To je tam ještě. Těsný. Teď počítány. Kuk. Prásk. Prásk. Hej. Raketomet. Kulomet. Těsný. Počítány. Jo, 7. Ty jo, vedeš horem. Ne, jsem uhýbal. Bohem. To není fér. Bez šance. Ne. Hej, to není fér. Pojď ještě raz. Teď jsem střílil. To máš za ty Ragdoll Masters posledně. Dá ještě jednou. Teď tě rozdrtím. Tak jo. Jsem měl jinou mapu. Ty musím vyhrát. A dáme tu samou. Jo, tak jo. Aha. Na Buláncích na mě nemáš. Počkej, já ti pak dám pomoc, Marek. V Ragdolech. Tak pojď. Vždyť jsem to prošel. Hej. Já to mi vůbec nejde. A jsem, že jsem tě zabil. Stará dobrá mina. Yes! Nevím, jestli jsi umřel, protože tě zabila ta myš nebo já. Ta myš. A jo, jasně. Jo, já jsem to viděl. No jo, co si myslíš, že prostřílíš tou houbou? No, já myslím zeď. Typni! Yes! Jsi mrtvej! Si děláš srandu, já jsem do toho běhl! No. Ještě jedno do třetí. Ještě ti dáme teda jeden pokus. To není možné, aby ses mohl pomstit. Ne, to není možné, že bych prohrál 3x. A nemůže ti jít všechno. A. To ty mi nezůstaly. Ty králi, štve. Nezůstaly. Zůstaly? Já jsem dával jednu minu. A jo, tak to jsou jenom kytky. Hlavně ta houba na jiném místě. Jsem to ani nevěřil, že tě trefím. Haha. Do pytle. Pěkná potvora.
Bůh mě má rád. Poblblaná myš. Je. To si děláš srandu, ty. Zlatá myška. Před 30 vteřinami. Pojď. Pojď, ty svíňo. No, zastřel mě. Yes. Tam nešlo proběhnout, to není fér. Ha, ha, yes. Ne, to nejde. To dám, to dám. To bylo těsný. Dechni. Yes. To si děláš srandu, tam míže tak pitomá. Yeah. No, napakuj se, stane ti tak k ničemu. Možná mě sejme ta blbá krysa. běž si. Že půjdu. Maka, to bylo nebezpečný. Ne. Je to 2-2. Ti zabije ta krysa, to bych ti tak přál. Yes. Tak jdem na to. Kolem jsi tak pomalu. Co vzal? Nemám tušení. Já jsem si vzal něco ty. Ne, já jsem nic nevzal. Ne. Do yes, cheat, yes, blbá míš. Sladký, to si děláš srandu. Já to jsme vyhrál, ty to vyhrála ta krysa. Tropické vítězství. Tady vidíš, že jsi mě zabil 5x. Ale ty jsi mrtvý 10x, to se počítá. Ne, jak jsem vysoko. No ani vůbec fér, ti pomáhla ta krysa, abys neprohrál, nebrečel o tom. Tak se lidi mějte a čau.